Hej, to, co mám na prstu, je Touch Gear, který můžeš získat i ty. Jedná se o návleky na prsty proti pocení, které vám pomohou vyhrát stresující situaci. Drž hubu, Jaro, teď tu mám řeč já. Návleky si můžete objednat na této stránce za výhodnou cenu, odkaz v popisku videa. Deprese. V reálném životě velmi nepříjemná věc, která by se rozhodně neměla podceňovat. Ale ve světě nádrží blesk taky ne, protože gun deprese u tanků je naprosto jedna z nejdůležitějších, no ne, asi nejdůležitější, ale vlastně jo, a nejlepší feature, co tank může mít. Já jsem Xero a vítejte u tohohle toho replay trio. Nebude to úplně replay trio, jako pojmen replay trio, protože replay trio je vždycky tři replay s jedním tankem. Tady se podíváme na tři bitvy s tankama, které mají 10 stupňů gun deprese, to znamená sklopení díla. A je to prostě úplně, já o gun depresi mluvím velmi, velmi často. Je to něco, co pro mě definuje, jestli je tank dobrý nebo ne, protože můj gameplay je velmi závislý na tom, že můžete hrát přes horizonty. Já bych se strašně moc opakoval, kdybych o tom mluvil opět celý znova. Vy, co na mě koukáte, tak víte z videí, ze streamu. Vy, co nevíte, pokusím se vám tady v tomhletom videjku nějak nastínit důležitý prvky, důležitý, nebo prostě nastínit to, proč je sklopení díla, jako velký sklopení díla těch. To, co jsem dělal v té bitvě, bylo to hraný na streamu, takže jsem asi, nevím, trošičku trolíčku, ale každopádně, takhle. Normandie se jmenuje ta mapa, je jedna právě úplně z nejlepších map pro tank, když máte sklopení díla. Tuplem, když já mám AMX 30 v osmičkovém matchmakingu, kdy já jsem tady král, tenhle ten tank, mám na něj nějaký starý videjka, ale měl bych ho asi hrát na streamech trošku víc, za prvý na něm chci udělat 3000 průměr. A za druhý, takže bych mohl hrát na streamech. A za druhý je to velmi podceňovaný tank a myslím si, že nedoceněný tank. Celkově ty francouzský metka jsou velmi častokrát nedoceněný, například AMX, například Trefko. Ale tenhle ten tank kombinuje skvělou pohyblivost, úplně klasickou francouzskou 100mm, takže 232 APP, ne 258 Cold Pen, něco takovýho. Ale slušný DPMko, 6,7 reload na Alfu 310, je na devítkový metko, jako fakt v pohodě. Turret, který dokáže docela pěkně obouncovat a máte právě 10 stupňů sklopení. Což s tím ještě, nebo takhle, zkombinovaný s tím, jak jste nízký, tak je slast s tímhletím tankem hrát. Zatím tady vidíte, jak jsem luxoval mid právě za jako využití ty gun deprese a teďka jsme tady aktuálně totálně přejeli tu E75, která teďka doufám, že zahoří. A pokud má německá hevina poškozen zezadu palivovky, tak ta šance na zápal, když trefíte správné místo, je takřka 100%. Tak, vidíme, že nepřátelé pušli to naše devítkový čínský TDčko, který právě umřelo, a já jsem nějak jako drandil, koukám, že jsem měl docela prostrach uděláno tady tu bitvu, protože teďka jsem najel do docela nepříjemný pozice, může na mě ten fercek a i to sučko, ten fercek mi dal docela pochopitelně ránu. Naštěstí to sučko nějak začalo řešit někoho jiného, odjelo takhle sem úplně do strany, takže já jsem mu tady dal úplně za free ránu. No a k této bitvě mají tady full HP 704, což je ještě příjemný. Já se tady dopnu to sučko. Mají ještě tu veku někde tady, takže to se objevila přímo přede mnou. A tady už nebude vůbec žádný problém si ji obtočit. Já teda ho obtáčet úplně nebudu, nebo nevím, proč jsem tady udělal tenhle ten manévr a dostal jsem zbytečně ránu. Naštěstí on teďka nějak neumí skoordinovat otáčení správně, takže ho bez problému tady outplaynu. On mi tady teda, no bez problému, on mi tady ještě dal ránu, takže jako úplně bez problému to nebylo. Ten outplay toho VKčka byl fakt špatný. Každopádně já teďka už mám 5100 damage a ještě mají furt full HP tu 704. A asi už jako víte, že nebo asi je vám jasný, že ještě něco z té 704 ukradnu. Pozor, on už není full HP,
dostal nějaký rány. A tadyhle já jsem doufal, že mě nezabije, oni naštěstí bountnul do věže. Takže nakonec se mi tady povedlo do něj dát ještě hit a ten se toho dopne. Takže 2 kily, 5700 damage, ale myslím si, že je docela pěkná, svižná ukázka za prvý tohoto tanku a za druhý prostě pozicování s tankem, který má gun depresi. Na Normandy vždycky, pokud máte nějaký tank, který má dobrý skupení děla, tak chcete hrát buď ten vlastně nahoře od toho mlýnu, kde jsem hrál teďka, anebo dole pod toho, jako vedle toho mlýnu, tam v tom nižším stupni. Rozumíte. A tam právě můžete skvěle využít gun depresi. Pěkná bitva, Emko, válečník, ne válečník, high caliber, 1514 base expu, docela pěkná hra. Další bitva s STBčkem, což je takovej kultovní tank na 10. týru, když se řekne 10 stupňů deprese, nebo dle mýho, když se na 10 řekne 10 stupňů deprese, mě se vybaví prostě STBčko a PDBčko. Ale STBák asi jedno z nejuniverzálnějších a jedno z nejlepších těch 3 medek, který můžeme ve hře najít. A tadyhle ta bitva bude opět ukázkou toho, jak hrát, nebo prostě bude tady ukázáno, jak hrozně fajn je mít prostě skupení děla. Tak, klasická pozice, tadyhle já přesně využiju skupení, abych tady píkol opatrně, bohužel jsem tady bouncnul tu šedé dvojku, takže tady z nástřelu nemám zatím vůbec nic. No a já teďka přejedu za tou šedé dvojkou, nebo co to tam máme, protože ta pozice, ve které jsem byl tam vzadu, tak absolutně byla zbytečná. Tady aspoň můžu opět hrát přes depresi, využívat tu red armor, který tenhle tank má, a hrát tady například na toho grilla, nebo ho netrefovat, že ano. Takže já jsem si zapl adro, doufám, že už teďka dám nějaký damage. Nedám damage. Tak zkusíme to teďka na blinda. Nebudu to zkoušet na blinda, A nevím, jestli jsem tomu grillovi dal. Každopádně to, protože to teďka píklo, takže já jsem si dal konečně damage. A velmi rychle zjistíme, jestli to byl blind, nebyl to blind. Takže můj první damage. No a objevil se tady Badger. A v tuhle tu chvíli mě se tady přestává jako bytí na tom flanku líbit, protože jo, sice Badger tady teďka nejel doupnu, to znamená, že já ho můžu rozhýtovat, ale přišel jsem o opravy a mají tady taky toho grilla, mají tady taky to projeto, takže já se tady docela bojím a jsem rád, že si tady můžu hrát díky depresi za tímhletím kopečkem a defendit tu a zatím se mi tady velmi líbí na té pozici. No, před chvilkou jsem říkal, že se mi to tady velmi nelíbí, teď, že se mi tady líbí, tak Zoro, vyber si. Líbí se mi to do té doby, dokud na nás nebudou pushovat. Což se zatím neděje, máme tady i to grilla, který by to tady případně trošku pomohl, prostě pomohl bránit, kdyby nás tady nějak pushli. V tuhle chvíli já jsem si řekl, že musím za tím Sheridanem, protože ta pozice, kde je ten Sheridan, je pro mě skvělá. Opět můžu tady využívat gun depresi. A všimněte si, že kam jsem se snažil dostat. Já mám tank, který má 10 stupňů deprese, takže se chci snažit dostat na nějaký kopec, abych prostě střílel na nepřítele z vrchu. A tím pádem pro ně bude těžší mě jakýmkoliv způsobem ublížit a zároveň prostě vždycky je lepší mít high ground. Kdybych měl nějaký jiný metko, tak tadyhle bych asi střílet mohl, ale například jak jsem hrál tadyhle schovaný, tak tady bych musel píkovat třeba s ruským metkem, nebo 121Bčkem, 121, něčím takovým bez gun deprese, o hrozně víc než s tím STBákem. To je to příjemné. No, grill vystřelený, takže já teďka toho využiju, zabiju ho a prostě jedu, bohužel ten Badger mi dal jednu. A já jsem tady prostě zahrál ve totální pepegářský play a já jsem chtěl udělat takovou kličku, kterou umím, ale potřebujete na to obratnější tank, nějakýho lighta, což já jsem STBčko jako nemám moc nahrán, takže jsem tenhle manévr s ním neměl natvičenej a naštěstí jsem se mu dostal na záda a Badger má na zadku asi 30 mm armoru, takže není vůbec problém ho rozhečkovat. No, každopádně, bitva to je teďka 3-3. A vidíme, že oni mají ještě skoro full HP PDBčko a E6, kterou uvidíte mimochodem v tom třetím replay. Náš mouse je na dvě rány,
Ale máme plný prase, takže to prase nám ještě může získat trochu času. Já si tady teďka na safe dopnu toho Badgera a teďka musím prostě jet pomoct těm našim. Teďka se budu hledat nějak ránu na tu E6, jestli budu moct střílet, protože samozřejmě E6 zatrovná se Hčka a v tuhle tu chvíli se každý HPčko dole hodí, ať už, nevím, i 50 HPček, když dáte víc, může tu bitvu rozhodnout. No, naštěstí prase dalo tomu PDBčku ránu a mě si tady ty heviny vůbec nevšímají, takže já jsem si tady nafarmil nějaký čísla zezadu. Bohužel, teďka nám to prase asi umře, protože PDBčko teďka mělo nabitý klip, dalo do něj klip a ta E6 ho zabila. Takže vím, že teďka PDBčko nabíjí, takže teďka jsem už byl dosta confident, že tu bitvu vyhraju, protože týpek mi teď nic neudělá a já mám 12 HPček, abych zabil E6, kterou mám na dvě rány, na což jsem si prostě věřil. Takže tadyhle jsem dal ránu, teďka se pokusím to hrát tady kolem té mrtvolitý šed dvojky, což se mi povedlo, on je naštěstí ještě bouncnul a killshot takhle do vany. Takže 4 killy, válečník, 6400, 2000 nabouncováno díky gun depresi a armoru na věži. Takže já si myslím, že opět docela pěkná hra. Ukázka toho, jak je prostě sklopení dělá hrozně užitečná feature. 1638 base expo, myslím si, že why not. No a další bitva. Poslední bitva bude s T95-6, což je americká desítková kolektor Heavina, i když ona to, jakože, podle hry to je Heavina, ale playstylem to je pomalejší metko a ten tank, já ho hraju jako metko a na PC vodku ten tank actually i je metko a nevím proč to je tady Heavina. Ale má to prostě status Heaviny, ale gameplayové to je v podstatě, jo, je to v podstatě metko, dá se říct. Dělají jako E5-ka, 10 stupňů deprese, turret armor, který funguje do té doby, než vám enemáci zjistí, že tady to, když střílíte sem doprostřed toho kulometu, tak je velmi snadný weak spot, ale díky tomu, jak je zase ta věž postavená, tak pokud využíváte 10 stupňů sklopení dělat deprese, který ten tank má, tak je to opravdu kladivo. Je to asi unpopular opinion, ale tenhle ten tank je za mě opravdu strašně moc dobrá desítka, hrozně moc lidí na ní nadává a je to způsobený jenom tím, že ho neumí hrát. Tenhle ten tank je totiž fakt objektivně vzato, statisticky vzato, opravdu dobrý. A ten, kdo říká, že špatnej, tak ho neumí hrát, takže vy co to říkáte, zkuste třeba koukat, jak s tím tankem hraju, kam jezdím, jak využívám právě těch 10 stupňů deprese, o čemž hlavně ten tank je. A zkuste to taky třeba trošku napodobit ten můj gameplay, případně si zkuste najít nějaký starší videjka s E6, je to tank, s kterým mám docela hodně replayů pěkných, takže je z čeho ten gameplay pochytit. A mám tady dokonce, myslím, nějak záznam streamu, sešne nějaký fakt jako pěkný, takže to čekněte. No a přesně tady na ukempený koleji, já díky tomu, že mám 10 stupňů deprese, tak můžu na midu bez problému operovat. Tak, teďka jsem zrotoval jsem ve správný čas, protože mi teďka najel jsem na ten mid, ten standard, který kdybych tam byl, tak bych dostal zbytečně ránu. Což se takhle, to se teďka neděje a ten standard teda zařve. Takže už teďka mám kill a mám 2000 damage. Hrozně rychle, když máte tank, s kterým můžete právě na to midu píknout přes depresi. Tak si stíháte dát dvě, tři, čtyři rány na začátku hry, což hodně pomáhá. No, tady jsem flanknul toho mouse, takže ten mouse prostě nemá dvě věže, takže musel koukat jenom na jeden cíl, já jsem to nebyl, takže úplně zadarmo jsem ho tady zabil. No, už mám dva killy. Bohužel ten Conqueror teďka dostal nepříjemný bomby a VKčko čumí na mě, což OK. Naštěstí mi nedal ránu a já se teďka musím schovat tady za ten šutrák. Kvůli tomu KPFku, protože to na nás kouká a tenhle tank nemá úplně moc HP. Nevím, proč tam ten Conqueror najel, když viděl, že to KPFko kouká. Ale tím, že teďka vím, že to KPFko zabilo to Conquerora a nabíjí, tak se teďka musím posunout dopředu. A jo, prostě teďka jedu dopředu, teďka nějak mě zajímavého se neděje. Tady pěkná rána, drive-by, maximálka, na střed kruhu za 500 za vykřičník, takže tady se mi vrátilo spoustu RNG zamysnutý náboje a low roly a tak.
Takže to bylo určitě super. No a KPFku tady dávám druhou, takže týpeček už je na one shot. A tady se objevil Grill, který je full HP. A nemá vložku, nemá vložku, doteď nepochopím, proč lidi nevozí prostě na těch desítkových TDčkách, grillech, shitbarnách vložku, ale prostě nemá vložku, takže já už teď mám 4,5 tisíce damage a teďka musím zabít to KPF, protože bude jinak velmi, velmi otravný a tím, že má alfu, tak jsem se ho chtěl zbavit. No a zbývají už jenom tři tanky, šede dvojka, 2-6-3 a grill. No a tato bitva bude bohužel jedna z těch bitev, kdy to, že... že fakt epickou bitvu, nebo hodně dobrou bitvu vám prodá tým, že jsou prostě tupí bezmozci. Uvedu na příkladu, jakmile se odzoomuju, teďka tady se budu jenom snažit pre-aimovat toho grilla. To je jedno, prostě náš... Můžu se odzoomovat, prosím. Náš... Konvej je tady, celou bitvu. On by klidně mohl je teďka už namit, nevím, mohl by hrát tady s náma Haldown, on má konve, jako jemu věž bouncuje. Takže prostě ten konvej tady trošku jako bude chybět, no, ta jeho palebná síla. Takže já tady čekám a víceméně už jenom teďka očekávám, kdy se mi zprava objeví buď ta 2-6-3 nebo ta 6-2. Protože je mi jasný, že oni byli nějak, no už tady i to káčko píše, ať ten konvej jede, týpek se ani nehnul, takže... Jo, rozjel se, pozor, nice. Bohužel tady teďka přijela na scénu full HP 2-6-3, full HP 6-2 a i mě píkl ten grill, takže velmi teďka nepříjemná situace. Dávám tady teda pěkné hečko, ale jsem v takový fakt svízelný situaci, že já nemůžu to scouvat, protože tady je mrtvý to projito. A nemůžu píknout sem, protože bych dostal ránu. Musím se dávat pozor na toho grilla. A teď jsem si říkal, no tak to není úplně dobrý, to není úplně dobrý. Teď jsem se snažil píknout toho grilla, dát mu ránu, bohužel jsem ho netrefil, což bylo docela jako blbý. A teď jsem si říkal, tak já možná tradu s tou 2-6-3, nebo jako já nevím, byl jsem docela bezradný v této situaci upřímně. A ptal jsem se i chatu, protože tohle bylo run na Steamu, prostě chat, co mám dělat v této situaci. A bohužel, opět, konvej, vidíme, že se posunul tak o 2 metry. A furt je v tom keři, takže tady jsem ještě dostal ránu nesmyslně, teďka myslím ještě dostanu další od toho grilla nebo od 2-6-3. Každopádně tady jo, od té 2-6-3, prodal jsem tu hápka teďka hrozně, mysnul jsem ránu, tady to byl prodej jako prase. Nedá se nic dělat. Ta 6-2 full HP mi pak najela na bok a s tou jsem už nemohl nic dělat. Tady bylo štěstíčko docela, já jsem toho grilla zapál a on dohořel. Takže tady docela štěstí v neštěstí, ještě jsem se snažil tady nějak na hečko dopnout, tu 2-6-3, kdyby náhodou. Ale bohužel, prostě full HP 6-2 a náš konvej, který nedělá vůbec nic. A ta 6-2 asi teďka pro mě prostě jenom dojede. Já jsem se snažil ještě si nějak najít nějakou pozici, konvej teďka dal ránu. Ale to káčko teďka mu dá hit, nejspíš teda asi. Každopádně já jsem teďka umřel, já jsem už nemohl udělat víc. Co jsem asi teoreticky mohl udělat, mohl jsem si zajet jako za nějaký haldom třeba tady. A sebe mi to třeba dalo ještě jednu ránu. Ale je to škoda tahle hra, protože jsem měl 6700 a kdybych tady ještě sfarmil nějaký hápka, tak by to bylo fakt pěkný. A byl tam i assist, byly by tam killy, takže byla by to fakt pěkná hra. Což byla tak jako tak a tadyhle, jak jsem hrál tadyhle, na této pozici, tady, tak... Tady byla opět ukázka té gun deprese. Na začátku, jak jsem hrál na midu, byla tady ukázka gun deprese. A taky klasický ukázka totálně dementních někdy z týmových spoluhráčů, který opravdu jsou hodně jako lahodný, no. Ten konvej tady prostě. No, každopádně to by bylo tady leto videjko. Takže bitva skončila remízou nakonec, což je takový... Ale jo, může být. Mko při remíze se nevidí zas tak úplně často. Takže pokud se nám načtou výsledky, tak se podíváme na výsledky bitvy.
Tak se ho asi na výsledky nepodíváme. Bylo to 6700 damage, bylo tam M-ko, hold, nedá se nic dělat, hra nás maličko opět potrolila. Takže každopádně k tadyhle tomu videjku. Chtěl jsem nějak tady udělat videjko celkově k té feature sklopení děla u tanků. Je to podle mě hrozně underrated málo, nebo podle mě nedostatek hráčů to využívá, nebo tanky, který mají gunner presy, tak málo využívají. Je to prostě podceňované, podle mě tady to videjko pomůže aspoň třeba pár lidem se třeba trošku zamyslet, jestli jejich tank z gunner presy hrajou správně tak, jak mají. Pokud se vám videjko líbilo, pokud vám pomohlo, případně se vám tady ty bitvy líbily a něco se si z něj odnesli, tak rozhodně hoďte palec nahoru. Pokud tu jste nový, tak budu moc rád, když budete odebírat, protože takovýhle poučný, naučný videjka s pěknýma bitvama tady vydávám víceméně každý den a tak každý den streamuju každý večer cca mezi, zapínám to mezi 7., 8., 9. večerní, většinou tak 7., 8. někdy i dopoledne, někdy odpoledne, takže dejte odběr, dejte zvoneček, ať nepřijdete o žádné streamy. Čekněte popis videa, kde naleznete všechny důležité odkazy na Godlike, na TouchGear, na Discord, Instagram, kde dávám zajímavé novinky, takže doporučuji dát follow a joinout ten Discord a tak. Takže to by bylo k tomuhle tomu. Já ještě jednou moc krát děkuju, že jste koukali. Pokud jste tohleto delší videjko shledli celý, tak mi napište do komentáře, že jste to dali celý a máte ode mě zaručený srdíčko. Děkuju moc krát všem membrům za obrovitánskou podporu tohohle kanálu, díky který jsme byli schopni upgradenout zvuk už teďka a ne až v druhé polovině tohohle roku, jak bylo v plánu. Takže já vám za to hrozně moc krát děkuju a vlastně jste pomohli úplně všem, kteří koukají na moje videjka. Tak jo. Díky moc, mějte se pěkně a u nějakého dalšího videa nebo streamu se mějte. Zatím ahoj.